tuto chvíli, milí diváci, vás také vítám v tomto našem malém improvizovaném novinovém stánku, protože mám na srdci ještě pár nových informací, a to konkrétně, že už vyšel a pravděpodobně snad k vám také do schránky dorazil náš nový zpravodaj televize Noe, ve kterém najdete spoustu užitečných informací a například také programové tipy. No a v záložce programové tipy se můžete dozvědět více o pořadu, o kterém jsem před chvílí mluvil, o novém pořadu Marka Orkováchy Lidé z cest. Připomínám, že premiérově vysíláme dnes ve 20 hodin a 5 minut. Kromě toho v novém zpravodaji najdete také vzpomínky na Světové dny mládeže v Lisabonu, tak jak je sepsala naše kolegyně Tereska Výchová. A pokud jste takzvanými fajnšmekry a hledáte nějakou inspiraci na dobrotu, tak věřte, že i na toto nové číslo zpravodaje myslelo a můžete si přečíst recept na jablečné řezy, tak jak jej dělají sestry Vincentky v Mendrice. Je tam toho ve zpravodaji ale mnohem víc o tom ale povědět nezvládnu, protože je potřeba ještě zmínit, co dále najdete v obálkách. Pro vás, kdo máte rádi tradiční platební metodu, složenku, přes kterou můžete poslat svůj příspěvek televizi Noe. Pokud jste příznivci modernější metody, je tam tato krásně vyvedená barevná kartička a na její druhé straně potom najdete QR kód a také číslo účtu, kam případný příspěvek můžete zaslat. Kanoe, tedy kamarádi Noe, lidé, kteří nám pomáhají s distribucí a roznosem, ať už zpravodaje nebo různých tiskovin, najdou ve své obálce také nové číslo časopisu Rodinný život, ve kterém, jak vidíte, si můžete přečíst rozhovor s ředitelem televize Noe, otcem Leošem Ryškou. A ke kanoákům míří ještě jedna prosba, protože dostanou také obálku, ve které bude 10 dalších obálek. A my bychom vás prosili, abyste tyto obálky roznesli mezi své známé, přátele nebo mezi lidi, o kterých víte, že jsou našimi příznivci a že sledují televizi Noe. Protože v těchto obálkách potom dotyční najdou informace, jak případně můžou televizi Noe podpořit, jakými způsoby, pokud samozřejmě budou chtít. Tak tolik zpravodaj ve stručnosti. Mám ale k oznámení ještě jednu ne zcela veselou zprávu. Totiž naše kolegyně Tereska Výchová opustila kolektiv televize Noe, vydala se za novou životní výzvou, kterou my ji velice a ze srdce přejeme. A také ji přejeme, ať se jí na této nové štaci daří a budeme rádi, když se za námi bude vracet, alespoň příležitostně. No a protože už jsme se s ní rozloučili, připravili jsme pro ní také jedno krátké vzpomínkové video a Tereska svolila, že ho můžeme předvést i vám. Tak, tady ho máte. 3, 2, 1, teď. A ty? Já taky. Tak já čekám, kdy mi řekneš, víš? Dobře, tak už se. Už se u toho právní tak. Ještě chvilku a půjdeš tady dělat sám. Připadám hrozně tlustá. Milí diváci, pěkné odpoledne. Odpoledne. Ještě jednou. Milí diváci, v tuto chvíli vám nabízíme reprízu pořadu Klapka s Milanem Uhurňákem. Ještě jednou. Sorry, prostě to nejde. Do prčic! Počkej, mám hlen. Milí diváci, pěkný večer. Co děláte, když vás bolí tělo? Jdete se protáhnout, zacvičíte si, držíte dietu nebo neděláte nic, protože to už Janku? Pan Adolf Pfeiffer z Červeného Kostelce, paní Marie Hinková z Boskovic a paní Věra Velková z Českých Budějovic. Loučím se s vámi s přáním do prčic. Já se nechci loušit.
Chtěla bych se rozloučit. Já přijdu. Taky tě mám ráda, Janku.